se nevěří. Byl Frejs jeden drží dost, co Frankajku se vrátil, ten schudou holku pro radost. Ty dlouhou chvíli krátil a bačkali, co s tou bedec a celovala nakonec. Jo, pustil a nechal. Jedna holka plakala, jak bez smyslů byla, zaklínala se, zasála, duši vypustila, tu hodinu, co umřela, úzko zahnala do sedla a hruza pryč ho žene. Hej! A do všech jsem se tryskem hnal, jak páděl na svém koni, abych se křížem krážem hnal, že z klidu nedohodí. Měl sedm nocí, sedm dní, je vítr leblízká zví, se zráze proučel. Bleskem a hromem kůň ho nes, hlezdiv letně trčí, uvázal koně dolů slez. A předeštěm se krčí, jak šlapátá pána hmátne, země se pod ním propadne a slíte na stotáhu. Co se z pádu zotavil, při světýlka ho šálí, co píše tím se ze všech sil, světýlka jsou dále, nahoru dolů po schodech, mámi ho má být těsný zdech, do vašich pustí slepů. Zalezal jste po jednou a sedí tam z toho stí, šklebí se bez očí a zlou. I v srdci slavnosti, tam za dobílém rubáši, on uhlídá svou nejdraž. A ta. Takhle už řekl.